Dobrý den, dámy a pánové, ještě jednou krásný večer. Doufám, že si dnešní stream tady na Star Casino užijeme. Vítám vás tady na první hned bonusíček. Pro nové registrace s kódem Adamko 300 free spinu a 100 korun po splnění podmínek. Ahoj kamarádi, při nové registraci na Star Casino použijte kód Adamko a obdržíte 300 free spinů a 100 korun po splnění podmínek. Tak nezmeškej tuto jedinečnou příležitost a registruj se ještě dnes. Takže hned bonusíček úplně ideální. Tak a jdeme na to! Padnou káčka. Wow! Nevadí! My ho máme rádi, v klidu. V pořádku, na klid to stačí. To je v pohodě úplně. Docela v pohodě symbol, docela jsem si ho oblíbil. Kolik? 4 ženský, takhle. Exkluzivitka, to je vončo, král knížek, na věky věku. 3560, ty kráso. A jdeme z kopce. Saprima jako druhý měsíc, zdarec. Ahoj, děkujeme za podporu. Tak, ty vole, kde mám balanc? Hej, kdo mi ukradl balanc? Teď jsem měl 17 000. Co se stalo? Kdo to ukradl? Počkejte, to už bylo tak hodina, ne? Jakoby ještě k těm betlům. Házejte mi streamer jednou po druhým, já vždycky všechny vymetu. Zapráší se po nich. A půjdeme dál. Ne, mě z toho baví ta série. Že to není na jednom betlu, ale že jednou vyhraje ten, pak jeden ten. A je to prostě, že fakt jakoby ty emoce pro ty diváky, je to něco nesrovnatelného. My jsme to řešili s Kasinovým bohem a neskutečný jako. Ty lidi prostě jako fanděli, psali mu, hej Adama, tohle musíš, tohle a tamto. A naopak, to bylo úplně skvělý. Hej, man mechaniku, co ty na to? Padne mi tady něco? Šup, nic? Vy tady říkáte, hej, to je dobrá hra. Dobrý, tak. Ale očividně má hlad, jo? Má hlad, musíme ho nakrmit trošku, jo? Tu nic není! Dobrý, beru zpátky. Něco, ale už to funguje. Začíná něco dělat, což se mi teda líbí. Dobrá otočka, ty vole. Dobrá otočka, ale myslím si, že už mi nic nedá teďkon. Prosím! On se zbláznil! Cože? Vždyť tohle jsem v životě nedostal dohromady od něj. Parádní hra prostě, počkej si na bonus. To jsou ty sketry, tyhle. Ale kolikrát mi musí padnout ty sketry? Kolikrát mi musí padnout, abych dostal bonus, víte to někdo? Nikdy jsem to neviděl. Třikrát, jo? Musí být vedle sebe asi, ne, to je blbost, ne. To doufám teda, že to je blbost. A už mě žere, čete, už mě žere. GG. Ten bonus je insane, ale je to hrozně rare. No tak ten bonus asi nechytím, předpokládám, že? To je asi jako nereálný.
Nejméně tři můžu být kde... Devítka. Jako? On se fakt snaží. On se fakt snaží. To jsem ještě neviděl. Já ho fakt takovýhle neznám. No. Zvláštní. Jaký byl start balance 100 000 Naruto. Dneska jsme začínali na 100k. Bohužel. Hrajeme chvilku a bohužel. Dobře, tak si chceme robotí ruku. Tak pojď. Robote, vylez. Dám ti 10 otoček, aby si vylez. Raz. Dva. Chtělo by to pojízdného Vajdla? Co je Vajdl? Čete, já se nechci být za hlupáka. Takže já se fakt, já to, když to neznám, tak se radši zeptám. Káčka! To je všechno. To má jenom 5 liní. Aha, mě to došlo až teď. Jo, Vajdla jako Vilda. Jo, už to chápu. Mafíko? Ne! To já maximálně přiberu nějakou. Hele, chci pojízdnou ruku. Dám ti 10 otoček. Raz. Dva. A zapadej tě zkusím. Tři. Čtyři. To je všechno. Zrada. Pojízdný wild, ten by byl dobrý. Počkej, tady nějaký pojízdný wild, jakože... Jaký pojízdný wild tady je? Počkej, tady toho je víc? Já myslím, že tady se vystrkuje jenom ta ruka. Co to ještě dělá teda? Zprava jede 5 otoček. Bonus! Mně to nedošlo, co to bylo. Dobře, počkáme teda. Uprostřed, přes tři válce, může vylézt robot. A co to udělá? To bude jako kompletní wild? Přes tři válce? A kdy to vyleze? Já to chci vidět. Ječko nahoru. Nikdy. Ta chlapská hlava ti jede. Počkej, ta chlapská hlava ti jede a máš volné točenice? Hej, to chci vidět ale. To by se fakt chtěl vidět. A kdy mi to padne? Teď? Hop, teď. Teď. Hned teď. No jakoby asi bych měl snížit sázku, protože jestli chce, aby mi to padlo, v tom případě bych měl snížit sázku, protože za chvilku mi to třeba sežere, že jo? A já nechci, aby to sežralo, já bych si rád něco nechal. Pa. Já bych chtěl vidět nějaký ten bonus, jako lepší než, jako ta ruka by padla 100krát podle mě, ale chtěl bych sem vidět lepší bonus než ruku. Cestě, čau. Padá docela často, ten rozstavující robot padá mně. Jo, padá méně, aha. To je škody. Cože? 5x? Wild. Jakoby snaží se, jo? Beru to, že se snaží. Dává mi něco málo, byli jsme i ve velkým profitu, no ve velkým. Byli jsme tak 1500 nad naším začátečnickým balancem. Jako než jsme na tu hru šli, ale chtěl by se vidět ten bonus. Vy tady furt mluvíte o nějakým pojízdným bonusu, já ho ještě neviděl. Ne, já nechci koukat na YouTube, čete, já si to chci najít sám.
Tady ideálně ve hře. A to až sem. Jako dává to, vidíte to, že dává. A to jsem snížil sázku. Masakr. Ale chci to vidět, nebo to chci aspoň chytit. Já tady mám autostart. Teď kdyby přišel, počkat. Co to bylo? Nová animace? Splněno. Cesťo. Budu zkoušet, ale až to odehraju ostatní, protože teď ten automat bude hodně hladovej. To ani neznám. Nice, vidíte? Něco to udělalo. Do 9 tě dám. Potom ten balans vybustím zpátky na 11 000. A vy víte, kde to udělám, čete? Já jsem totiž frajer. Co to je? Co to je? Pojízdný? Co teď? Takže on pojede jako doleva? Počkej. Co to je za kredit? Proč mám tak málo? Kde jsou moje peníze? Za kolik jsem točil? Co to je? Jo! Zdravím! Zdravím, pojízdný Wilde! Zdravím, rád se vás poznal a zase mizím! Děkujeme za spolupráci, přijďte zás! Toto léto, zle počasí nepokazí a právě proto čarené cico naladí a kelujeme, zpěváme ho na pláži, tak hopa čípa, do rytmu jedno starší či mladší. Toto léto, zle počasí nepokazí a právě preto.